stojánek zdrojem nějakého veselí. Pravděpodobně se tak nejde stalo. Mučen představou, jak to vše zvládnu, s hlavou bolavou sloužím se sadu. Dobré odpoledne, vážení přítomní, milí hosté, nelekejte se, nezazněli, je to neumělé veršíky nejsou ze sbírky, o které dnes bude řeč. To je jenom odraz mojí duše rozechvělé ráno představou, jak zvládnout dnešní odpoledne, kterým bych vás rád provedl, jak vás provést tím úžasným pastičem hudby, fotografií, krásných obrázků a mluveného veršovaného slova. Patrně nejpříhodnější bude krátce představit protagonisty této úžasné odpolední polyfonie. Začníme tedy nejlépe asi jejími komponisty, kteří celé pro vás nachystali. Dovolte, abych vám představil, snad mohu říci přítelé vůbec, Petra Pazderu, se kterým nás spojí takové osobní drobné zkušenosti a drobná setkáníčka. Dneska bych vám ho chtěl představit tedy jako fotografa, nikoli pouze jako zpravidla komparzistu a jednu třetinu obecenstva pěveckého sboru Kanconeta Sosečné. To tehdy, když se v kostele shromáždí v lavicích jako posluchačstvo pan Petr, kostelnice a její dcera. Děkujeme tímto za podporu dlouholetou, kdy nejenom tedy svou přítomností, ale svým záznamem také nám dodává radost z našich představení. Říkám, chtěl bych vám její představit jako fotografa, nesnad těmi slovy, která se můžete dočíst zde, v těchto prostorách na různých informačních panelech. Nechci vás zatěžovat detailními informacemi o tom, co si všechno můžete přečíst na rozličných webových stránkách. I když třeba ta 30letí, která, jak sám říká, se už způsobem nějak jako hlouběji zabývá fotografií, jsou sama o sobě jaksi hodná toho připomenutí. Víte, pan Petr je pro mě fotograf ve smyslu realistického malíře, jestli to tak můžu říct, který místo tahů štětcem používá objektivu svého aparátu, aby tak zaznamenal momenty, které jsou někdy velice prchavé, někdy téměř zcela nezachytitelné a přesto jsou zachyceny. Ale i přes tuto reálnost toho záznamu, jak o něm hovořím, nechává nám aspoň takovou malinkou škvírku, kterou by se protáhla strunka naší fantazie, která se tu rozezní naší nostalgickou vzpomínkou. Tu třeba nám ukáže a rozezní co s nějakou melodii o místě, které bychom rádi navštívili s někým sobě blízkým, anebo si dokonce dovedeme představit, že bychom v onom místě dokázali strávit celý život. Ačkoliv jsme na tom místě nikdy fakticky sami fyzicky přítomní nebyli a neviděli ho na vlastní oči. Tak tedy pan Petr Pazdera.
Petře, fotografování se věnujete více jak 30 let. Jaké byly ty začátky? Tak začátky byly úplně jiné, než je současné fotografování, protože ta fotografie byla analogová a vlastně fotografování člověk nevěnoval tolik času, protože těch snímků bylo mnohem méně. A byla to práce ve fotokomoře, takže bylo to úžasné období a ta analogová fotografie. Jakou techniku používáte v současné době? Tak v současné době používám systém takzvané bezzrcadlovky a fotím s tímto fotoaparátem zhruba od loňského léta. Předtím jsem používal full frame, dá se říct profesionální fotoaparát, ale byl moc těžký, takže jsem se vrátil a začal fotit menším fotoaparátem. Co vás na fotografování nejvíce fascinuje? Tak na té fotografii a fotografování vlastním mě fascinuje asi nejspíš ten okamžik, kdy ten fotograf nebo já mohu zachytit ten jedinečný okamžik, tu konkrétní chviličku, ten výjev přírody, tu scenérii. Co fotografujete nejčastěji? Tak asi nejčastěji na mých fotografiích je příroda nebo spíše krajina. Zde v Městském muzeu vystavujete poprvé. Publikujete i někde jinde své fotografie? Tak mé fotografie už byly na několika výstavách. V loňském roce jsme vystavovali společně s mou přítelkyní Reginou ve Cvikově a vystavoval jsem také fotografie v klášteře Plasy u Plzna, kde jsem vlastně dostal pozvání a dvakrát za sebou jsem vystavoval, byly tam fotografie, které jsou k vidění zde na těch velkoformátech na plátně. Dnešní vernisáž je výjimečná tím, že je tu vlastně skloubení hned tří oblastí. Vaše fotografie, Reginy obrázky a křest její sbírky, její knihy. Já také vím, že jste partnery v soukromí. Zkoušel jste někdy malovat jako Regina, kreslit? Ano, je to trojlístek dneska, dvě výstavy plus křesté knihy a přiznám se, že jsem zkoušel malovat, ale nejde mi to. Já neumím vzít pastelku a malovat s tím, že nevím, co budu malovat a můj první pokus skončil tak, že jsem si řekl, že určitě malování ne. A zeptám se ještě obráceně, zkoušela Regina někdy fotit? Zkoušela, zkouší. A myslím, že jí to jde a stále se zlepšuje. Jste své partnerce také kritikem? Myslíte kritikem? V kresbě. V kresbě. Neřekl bych, že to je kritika, spíše vyslovení toho vlastního názoru, jak bych to viděl. A někdy možná maličká kritika zazní, když ten obrázek je třeba až příliš namalovaný ke kraji té čtvrtky. A to už je ta moje fotografická kompozice. Věřím, že jste se za tónu kytary v rukou Vládi Pecha ještě chvíličku toulali těmi krásnými obrázky Petra Pazvery, jeho fotografiemi, výstavou, která se tak zdánlivě obyčejný, ale přitom všeobjímající název Příroda ve fotografii dnes v těchto prostorách. Jsme poutníci pod noční oblohou, co sbírají hvězdy pod svá víčka. Horké polibky jsou naší potravou, noc si nás v náručí víčka. Jsi pro mne krajinou neznámou, ptám se, kdy dohoří naše svíčka. Teď trápím se bolestnou představou, zda pro tebe nejsem jen slovní hříčka.
Řekni, jak tenká struna je natažena mezi světy, jak zní, když dotkne se jí slunce, jak rozechví se při měsíčním světu. Řekni, proč je nám dáno vidět jenom siluety. Nádech poznání zastaví se v půlce, většinou se zalekneme vlastního letu. Řekni, proč jsme na svět přišli nazí a svět tak i opouštíme. Mezitím jsou v nás střelci, pany, štíři. K životu potřebujeme nejistou jistotu. Řekni, proč po nahotě středu bytí netoužíme. Raději se oblékáme do směšného chmíří, ke špíně odsuzujeme božskou čistotu. Slušilo by se pravděpodobně poskytnout jako prvnímu nebo první prostor dámě. Já jsem tak neučinil zcela záměrně a věřím, že vy všichni přítomní mi to odpustíte. Scénáristé mají pro takovouhle situaci takový svůj vlastní žargon, takový pomenování, říkají, nejsem scénárista, možná, že si to někdo vymyslel, tak promiňte, říkají tomu snad tučňák, hoď tam tučňáka. No. Vytáhni trumf, dělej nějaký překvápko. Ale jak se tak na vás dívám, očekávám, že tady nikdo žádné překvápko nečeká, nepotřebuje. Dívají se všichni na tu Reginu těší. Tak jak je tak překvapení. Ano. Jak vidím všichni přítomní v tomto sále, kteří opustili své zahrádky, odhodili nůžky a přestali stříhat stromky a zkrášlovat okolí svých domků. Přece to musí být přátelé, kteří si v takovém krásném dní udělají procházku nebo dokonce daleký výlet, aby se s Reginou viděli, aby se zaposlouchali do jejich veršů. Tak tedy já vám za to mnohokrát děkuji, že jste vážili cestu a přišli mezi nás a věřím, že dnešní odpoledne, nebo aspoň jeho část, bude pro vás tak příjemná, jak jsme si my všichni představovali. Tak, Dáry Vínko, já jsem říkal, že dneska bych rád vás oba uvedl spíš takovými osobními postřehy, protože co říct nového, ono tady všechno už asi zaznělo, nebo dokonce bylo napsáno. A tak tedy trošičku za mě. Maminka, dcera, kamarádka, básnířka, malířka, téměř 1,1 let organizátorka krásného setkávání pěveckých sborů. Písničkou se jaro otevírá tady v Mimoni. Sbormistrině dvou pěveckých sborů zpěvandulky a zpěvandule. Jakoby tato renesanční dáma v skutku navázala na odkaz žen, které už
před 107 lety, ano, dnes na den přesně 8. března, vykročili do ulic a provolali: hej, páni pomšelé, jsme tady, máme stejné schopnosti, stejné tužby a sny, tak bychom chtěli taky stejná práva. Já vím, že to rodina takhle nemyslí úplně, doslova, ale v podstatě taky o sobě dává vědět, nechává nám nejenom dnes, kdy je to takové hodně, jaksi, demonstrativní svým způsobem, nahlédnout do svého světa, do své duše a někdy najít dno právě do toho okénka, do nebe. Takže to dnešní odpoledne, které tady pro vás, pro všechny, se svými blízkými uspořádala, vezměte, milé přítomné dámy, mimo jiné jako taky krásný dárek vašemu úžasnému dnešnímu svátku. Hodně zdravíčka, štěstí, ať se vám daří. No, jako malířka nám dává ve svých obrázcích nahlédnout do trochu jiného světa, do svého světa vnitřního, kde se podle svých vlastních slov cítí být svobodná a volná, tedy šťastná. Snad tyto strunky rozezní i ve vás, až se půjdete podívat, pokud jste už nenavštívili horní patro galerie Jiníka Pacáka. Obrázky určitě vám, když nic jiného, možná ukážou, že jsou vám lidé blízcí, přestože o nich třeba nevíte, ale jenom je někdy potkáváte kolem sebe, ale najednou vidíte, že tam něco je stejného nebo společného, že jste možná prožili společné situace, společně nebo podobné chvilky. Jako Mea Rej nás může inspirovat v našem hledání cesty, smyslu života, která by mohla být cestou k sobě. To by bylo pravděpodobně to nejlepší, co bychom každý mohli udělat pro sebe, pro své okolí. Podle vyjádření pana Žáčka, jestli smím drobně citovat, její básně v nás utkví upřímným vyznáním, kouzelným slůvkem, které otvírá lidská srdce. Takové básně nám pomáhají žít. A já bych vám chtěl ilustrovat takovou drobnou svůj osobní zkušeností. Jeden můj přítel opustil hereckou profesi a byl dlouho bez práce. Já jsem mu téměř každé ráno posílal maily, protože jsem měl k dispozici takového předchůdce dnešní sbírky, básniček, tak jsem mu vždycky nějakou poslal ráno. A on mi potom napsal, už to nemohl vydržet, tak si práci našel. Takže i takhle může poezie pomoci člověku. Vyslechne si třeba následující slova. Až uvidíš svět v zrnku písku, kapce rosy, pak rozhostí se v tobě klid, jako když se díváš na zasněžené stráně, co chtějí do své bělosti slunce polapit. Tisíce bílých ruček zvedají se k nebi, aby žhavou kouli mohli obejmout. Dobře ví, že tím se blíží smrti. Oni však touží po zázraku a té touze podlehnou. My podobáme se těm malým ručkám, co chtějí své slunce v srdci mít. Co touží v zrnku písku, v kapce rosy, svůj malý vesmír objevit. Thank you.
Regino, dnes v Městském muzeu proběhla vernisáž výstavy tvých kreseb, ale zároveň také křest básnické sbírky. Pojďme nejdříve pohovořit o tvé básnické sbírce. Jak dlouho jsi na ní pracovala? Básničky vznikaly asi 9 let, nejprve to samozřejmě nebyla sbírka, byly to jenom takové malé pokusy. No a když jsem zjistila, že těch básniček už je téměř 100, tak jsem si říkala, že by bylo hezké ji pro sebe a pro svou rodinu a přátele vydat. Hledala jsem ilustrátora, protože jsem chtěla, aby verše byly doprovázeny nějakými citlivě volenými obrázky. No a úžasnou ilustrátorku jsem našla v Miladě Lundákové. Milátka kreslila tuží a ty obrázky jsou kresleny jejím srdcem. Báječně se hodí k mým veršům. Milátko, jak jsi reagovala na to, když tě Regina oslovila? Já jsem původně začala malovat asi nějak tak souběžně, jako Regina začala psát básničky. Můj první obrázek začal, nebo byl započat tak já se před 8-7 lety. A já jsem vlastně první tři obrázky měla namalované, nakreslené tuží. A najednou jsme s Reginou přišli, že se nám k sobě hodí s těmi verši. Tak jsem se nejdříve zdráhala, protože já to mám víceméně jako koníčka a ty moje malůvky jsou takový spíš jakoby deník z cest. Někdo si píše deník slovy a já obrázky, protože já jsem po 40 letech město mimo ně opustila. Odešla jsem do Jizerských hor a když mi bylo smutno a neopak neveselo, tak jsem prostě sedla a kreslila se. No a tak to vlastně všechno vzniklo. A pak jsme se začali potkávat při našich společných setkáních. Ty obrázky začínaly dostat tvar, básničky začínaly dostávat tvar a krásně nám k sobě pasovaly. Asi jak pasujeme my dvě k sobě. Takže ona to tam Regina v té knihence nakonec napsala, splnili jsme si sen, vyšlo nám to. Znamená to tedy, že kresby vznikaly úplně nezávisle na tom, zda si ty básně četla nebo ne? Ty počáteční určitě a pak jsme se začali scházet právě nad verši Reginy a to pero už šlo spíš do té podoby k těm básničkám. No a co bylo těžší? No, k těm básničkám. K těm básničkám, ale já v těch verších od Reginy vidím posun k něčemu pozitivnějšímu, protože i moje obrázky ze začátku byly docela ponuré, nebyly moc veselé, ale teď, když se zpětně podívám i do té sbírky, tak je tam moře, mušle, rozkvetlý strom. Takže i v té mojí kresbě vidím, že je nějaký posun dopředu. Regino, jaké tvé básně jsou? Mnozí říkají, že hodně smutné, takové temné. Ale já říkám, že v každé té básničce je nějaká ta kapka naděje. V současné době máš tedy vydanou první sbírku, plánuješ také další? No, takový sen mám, a to je odletět na můj zamilovaný ostrov Korfu, kde bych chtěla psát a kreslit. Psát ale prózu, tedy román. Mám ho v hlavě, mám ho v sobě, ale jestli to vyjde, to je otázka. Ten život se mi teď tak trošku šmodrchá, tak je možný, že právě přijde nějaká ta příležitost a že se mi sen tak nějak neplánovaně splní. Uvidíme. Pojďme se teď podívat na tvou výstavu kreseb, automatických kreseb. Ty dnes a vlastně i ty následující dny vystavuješ společně s Petrem Pazderou a já už jsem našim divákům prozradila, že jste partnery také v soukromém životě. Stejnou otázku, co jsem položila Petrovi, položím také tobě. Jaký je Petr malíř? Zkoušel jsi kreslit? Zkoušel tuto kresbu, tuto techniku kresby? No, trošku zkoušel, ale brzy od toho ustoupil. Musím říci, že já se více snažím o to focení, které zase miluje on. My se báječně doplňujeme. Petr je úžasný partner a úžasný parťák a jsme hodně odlišní. On říká, že já jsem takový chaotik, že mám chaos systém.
tak nazývá on můj kreativní přístup k životu. Ale on dává právě do toho mého kreativního chaosu ten řád a právě ten systém. A tím je to úžasné. Musím říci, že bez něj by sbírka nevznikla. Určitě by vydaná nebyla. Protože on se postaral o technické zázemí, on mě tak trošku vždycky dotlačil k tomu, abych věci dotahovala, a on vlastně pak všechno kolem zařizoval. Takže jemu patří obrovské poděkování a osudu děkuju za setkání právě s tímto mužem, který dal světlo do mýho života. Kde vůbec vznikl nápad uspořádat společnou výstavu? No, my už jsme spolu právě vystavovali ve Cvikově. Ten nápad vzešel ode mě, já jsem mu vlastně tu cvikovskou výstavu dala k narozeninám. V září slavil narozeniny a na září jsme naplánovali tuto společnou výstavu. Byla úspěšná, moc se nám líbila i našim přátelům, byla hojně navštívená a proto jsme si řekli, že by bylo hezké v tom tak trošku pokračovat, no a protože kořeny mám tady v Mimoni, tak to příhodné místo bylo právě tady v těchto nádherných prostorách Městského muzea. Musím říci, že výstava je velice citlivě nainstalovaná a ty prostory tomu dali takovou tu třešničku. Plánujete nějakou další výstavu? Ano, další výstava už je tak trošku na dohled, bude to na letní měsíce červenec a srpen. Budeme vystavovat zase v rodném městě Petra a to je Jablonné v Podještědí. Na dnešní vernisáž si pozvala také osobnosti, které jsou tvému srdci velice blízké. Ano, já jsem chtěla, aby tady na té vernisáži a na tom křtu byly samé dobré duše a moc jsem si přála, aby knížku pokřtili úžasní lidé a to se podařilo. Původně to měl být Trojlístek, Pavel Jurkovič, Lenka Pospíšilová a Jiří Žáček. Pavel Jurkovič s námi byl, ale díval se z toho muzikantského nebe na nás a držel nám palečky. A Jiří a Lenka přijeli. Jsou to moji velmi blízcí přátelé, jsou to úžasní lidé, kteří ovlivnili můj život a ovlivnili také moji cestu, nejen tu soukromou, ale hlavně tu pracovní. Milátko, já ti položím závěrečnou otázku. Jak se ti vernisáž líbila? Jak se ti líbí výstava? Zhodnot nám to celé. Pro mě je to velký svátek. My jsme vlastně s Reginou týden před vernisáží instalovali jednak prostory pro naši knihu a jednak jsem po očku nahlížela do práce Petra a Reginy. To úžasná dvojka. Jestli jim to v životě jde tak jako při té přípravě té dnešní vernisáže, tak to je skvělá věc. Jsem tím nadšená. Já ty kresby vlastně, dá se říct, znám, protože při jakékoliv návštěvě u Reginy pijem její bylinkový čaje a nahlížím do nich. Dokonce mám tu čest i se k ním vyjadřovat. A to je to i moje parketa. A já si myslím, a to si nechci v vozovkách nějak fandit, že jsem jí tak trošičku ponoukla i já, že jo? Ano. Takže pro mě je to velký den a držím Regině a Petrovi palce do dalšího uměleckého i partnerského života. A tím to prostě všechno jde tak jako dneska odpoledne. Publikovat v dnešní době není jednoduchý úkol. Je někdo, komu bys chtěla touto cestou poděkovat? Ráda bych poděkovala městu Mimoň, které mi dalo finanční příspěvek, abych mohla tuto sbírku vydat. No, tady překvapení. I když překvapení mám ráda, to je pravda, překvapení mám ráda, tak vy nemáte ráda překvapení. Samozřejmě milá překvapení, to je takové, že přijdete k autu a ona vám jde baterka, že jo, tak to jako je nemilá překvapení, ale ta milá mám ráda. A když jsem byla požádána jako komotra,
Tak musím říct, že není člověk každý den kmotrou, ale často hráváme na vítání občánku. A takováhle knížečka vlastně je taky takovým malou bytostí, která se narodila malým stvořením, malým občánkem, která bude mezi námi potoputovat. A vždycky s dětmi hrajeme na tom vítání občánku a já vždycky hrál takovouhle písničku. Zavřeš víčka, vyskočíš si na koníčka a koníček spí. Pojedeš s ním k černé skále, po silnici u Maštále, černá skála spí. Jiskry prší od podkůvek, pojedeš s ním do borůvek a borůvky spí. Krásná paní drží vlečku, sbírá si je do čvánečku a čváneček spí. A pod skálou voda hučí, vezme tě zas do náručí a chlapeček spí. Tohle to vždycky přeju rodičům, aby jim to dítě spalo. Ale já taky tentokrát nebudu přát, aby to dítě spalo. Naopak, já bych tomuhletomu dítátku, téhleté knížečce, téhleté bytosti bych přála, aby křičelo, aby zpívalo, aby zkrátka všude se mělo k světu, aby o ten svůj kousek místa ve světě, aby krásně bojovalo, aby bylo slyšet. Možná, aby někdy uspával ty, kteří budou číst. Takže nikoliv, aby spalo, ale aby byla mezi vámi, aby přinášelo radost. Tahle ta ukolebavka byla taky melodie od pana Jurkoviče a ten tu měl být s námi, jak vím, a určitě si dívá teďka tamhle někde ze zhora. Takže určitě i on téhleté knížičce přeje, takže to ví a to slovo je krásný, takže to bych tomu dítátku přála. Děkujeme. Děkuju nejenom za vaše krásná slova. Já bych chtěl se tady především vyznat z toho, jak jsem nesmírně šťastný, že se vás dneska osobně mohl poznat. A to z mnoha a mnoha důvodů. Nejenom jako, že vás jako osobu podle jména znám jako neúnavnou muzikantku, milovnici lidové muziky, písniček a úžasnou paní, která pracuje s malými dětmi a písničky pro ně upravuje a objevuje krásu, někdy trošku zapomenutou. Chci vám jenom říci, že písnička Sluníčko zašlo neustále uniká našim snahám zaznamenat ji nějakým audio zařízením, jako by nám říkala, víte co, vykašlete se na to, ať to jde od vašich úst těm uším posluchačům a uším našeho pána nejvyššího pro jeho radost a nesmazujte mě nějakými drážkami CDčka z nějakého vinylového, takže moc vám děkuju za všechno, co děláte pro muziku. Něco řekl, jestli mě bude slyšet. Bez hlasivek je to špatný, ale o tom nebudu mluvit. Tady se připomnělo, že Ergína má mnoho talentů. Muzikální, výtvarný, literární, ale ona má ještě jeden, na který se zapomněl. A to je vůbec ten nejdůležitější talent. Talent je mít dobrý kamarády. No jako třeba mě.
chci dostat myšlence Milana Kundery, který vyprávěl. Největší luxus v životě je přátelství. No a tak vlastně Regina je luxus. Sněvčící žena, ač má tolik kamarádů, že tady jdu a žije. Za to nádherné souznění, které při tvoření té sbírky mezi námi bylo. Já jsem si na Miláku dlouho čekala. Hodně výtvarníků jsem oslovila a ono to nikdy nevyšlo. A teprve, když jsem potkala Miláku, tak jsem pochopila proč. Protože právě ona měla sbírku Na dně okno do nebe ilustrovat. Jednak proto, že máme společný pohled na život a i ty osudy máme hodně, hodně podobný a protože si máme hodně rády. Takže Milátku moc, moc děkuju. Není záč, bylo moc tím. Paní Pospíšilová, vy jste dnes křtěla knihu Reginy Krchňákové. Proč by se čtenář měl právě sáhnout po této knize? Tak já ještě jsem neměla možnost vlastně do ní hlouběji nahlédnout. Znám jenom nějaké verše paní Reginy Krchňákové a musím říct, že vždycky to byly nesmírně takové vlídné, laskavé, senzitivní verše, takže když jsem se s nimi setkala, tak mě vždycky oslovili nebo mě pohladili po duši. A to předpokládám, že bude podobně i v téhleté sbírce vlastně, kde určitě těch veršů bude daleko víc. Vy s Reginou spolupracujete, ovšem ne v té knižní sféře, ale ve sféře hudební. Tak, paní Reginu znám už dlouho vlastně, jezdívala se svými dětmi na naše kurzy muzicírování rodičů s dětmi a pak ji samozřejmě už dlouhá léta znám právě jako sbormistrni, zpěvandulí, sboru, takže s nimi jsme měli několik koncertů a taky znám jako organizátorku samozřejmě mnoha festivalů, takže je to nesmírně osoba muzická žena, tak takových je možná málo. Stále ještě nedostatek určitě a žena, se kterou je vždycky radost velkou se setkat. A tato setkání jsou vždycky pro všechny obohacující, i ty, kteří jenom náhodou jdou třeba kolem. A to si myslím, že bude i v této knížce zachyceno. Pane Žáčku, vy se s paní Krchňákovou znáte již několik let, mohu-li to tak říci. Spolupracoval jste s ní na této knize? Ne. Mně se ta knížka líbila tak, jak je, tak jsem jí toto nemluvil. Jenom jsem v úvodu napsal, že je to krásná kniha. Měl jste již možnost tady do knihy nahlédnout. Je některá část, která vás opravdu velmi, velmi zaujala? Všecko. Máte tady možnost prohlédnout si také fotografie jejího přítele Petra Pazdery. Co říkáte na tuto tvorbu? Umí. Jsem moc rád, že se skvělá představení paní Milátky Dudákové, kterou jsem chtěl zmínit až teď při křtu, při držení podniká. Ty jsi to řekla určitě mnohem líp než já, protože my se osobně neznáme. A já jenom jsem chtěl říct, že dámy, jak mi sdělili, po elektronických linkách si vlastně touto knížkou splnili svůj životní sen a tak já bych vám všem přál, všem přítomným tady dneska, aby i tohle kratičké setkání tohoto dnešního odpoledne vám možná pomohlo naplnit nějaký váš osobní sen, protože podívejte, opravdu nezáleží na tom, kolik člověku je,
nebo jaké překážky mu život do cesty kdy postavil. Když si něco umanete a bude to věc dobrá, tak se jisto jistě podaří. Tak já poprosím Gretu a ještě poprosíme Ctislávku, aby nám požehnala vodu, kterou pokřtíme naše nové miminko, naše dítě. Ano, ta voda. Proto jsme jeli ke studánce včera a při měsíčku jsme jí nabírali, takže je tvoj. To je moje, ale můžu ti taky pocákat. Aby jsi měl zdravou knížku. Tak, tímto bych tento slavnostní, tuto slavnostní chvilku považoval za téměř, téměř ukončenou, ale měla by zaznít ještě jedna básnička, kterou bych si neodpustil, aby nezazněla, než vás vyzvu, abyste se prošli prostorami tohoto poschodí, kde si můžete prohlédnout fotografie, o kterých jsme hovořili, a opatrovíč potom nahlédnout do sbírky básní a podívat se na obrázky do duše. Polož na mě dlaň a poslouchej, jak zní píseň černých vran v sobě zrcadlí. Polož na mě dlaň, mou úzkost proměň v klid. Kolik musí projít bran, kolikrát srdce rozlovit. Polož na mě dlaň, já toužím netoužit. Být kapkou mlžných far, své hmotné tělo odložit. Tak si přehnálej se dlaň. A jestli dovolíte, úplně než se tedy rozejdeme po těch prostorách, která se nemůže. Když bylo zmíněno, že dneska to je pro jisté žádů, dalo by se říci, ale měl by také pro jisté nejvyšších přátel, kteří, jestli si to teď nepopletu, se neznali úplně všichni navzájem, ale byl to jeden z nich v toho trojusku byl společný známý pana Jiřího i paní Lenky. A já jsem měl to životní štěstí, že jsem se kratičce přiblížil panu Jurkovičovi v tom smyslu, že jsme byli u toho, když se pokládali základy škol s rozšířenou výukou hudební výchovy. Another little book was
my brothers. Pane starý, vy jste celou vernisáž moderoval. Jaká zde byla atmosféra? Atmosféra, musím říct, byla naprosto úžasná. I vzhledem k tomu, že dnes slavíme Mezinárodní den žen, jsem byl překvapen, že v tak krásném nedělním odpoledni si udělalo čas a cestu spousta lidí, kteří opustili před zahrádky cukráren, opustili svoje zahrady a sady a přišli se podívat na úžasné fotografie pana Petra Pazdery a přišli si vyslechnout něco veršů z nové sbírečky Reginy Krtňákové. Vy jste některé verše recitoval. Jak se vám recitovali? Básničky o jaru ve škole jsou určitě jednodušší na přednes, ale je to asi dáno tím, že Regina ve svých básních vlastně hovoří o situacích, do kterých se dostala ve svém životě. Jsou to možná momenty, které v těch básničkách objevíme my, takové, které potkali nás každého, a proto je to možná někdy takové niternější a ne úplně jednoduché, nesnad na pochopení, ale spíš na samotné vyjádření, na vyslovení toho. Ženský a mužský princip na půl, tak on jediný, kdo Ale mě furt říká, že já mám víc toho mužského, jo, no, tak nevím. Já jsem ti to nedala. Tak hlavně, jestli se to líbilo, autorce. Autorka je spokojená. A já jsem se s ním opral, jak jsem měl. Že se pral, to už je jeho věc. Doufám, že to nebudete nikde vysílat. Zajistno. Přátelé, hodinka vyslavení studánky určitě je života dárná, ale kapička něčeho z kolika jistě taky neuškodí a přinese nějaké čtyři přinese a už je štěstí. Zdraví. Chtěla bych poděkovat Radkovi a Vláďovi, že krásně tu atmosféru tady připravili. A velký poděkování také Petrovi, protože bez Petra
by nebyla ani výstava a ani moje knížka, protože on dal řád tomu mému chaos systému, jak on to nazývá, mému kreativnímu přístupu do života. Taky bych chtěla poděkovat mojí mamce za tu celoživotní podporu v časech radostných, ale hlavně v těch časech neradostných. Tu knížku jsem věnovala právě jí, za to, že je mi tak velkou oporou. Chtěla bych poděkovat taky svým holkám, dvěma báječným holkám, které tvoří naši rodinu, držíme pohromadě a to je úžasné. Takže to je asi všechno, tak se nějak rozutečte.